Jožko, jaké máte novinky pro Modrobíle? Tak novinky jsou ne moc velké, protože stadion je pro návštěvu umožněný úplně stejně, jak na konci minulé sezony, to znamená 25% z každého sektoru, což u nás představuje jenom 1800 diváků na celém stadioně, což je škoda, ale zase je to lepší, že aspoň těch 1800 bude. A doufám, že bude dobře fandit, aby jsme potvrdili vítězství zvenku doma. A konečně protrhli to, že když zahrajeme venku dobře, tak potvrdili body doma. Jsme na předzápasovém tréninku, jaká je předzápasová nálada? Tak se dívám na hřiště a mám jako pocit dobrý, ale jaký to byl pocit, se ukáže zítra po zápase a po výsledku.